Strana 35, cvičení 5, přečteme si zadání, vypočítejte. Takže začneme počítat písemné dělení. Tak, 896 359 děleno 9, děleno 9, takže osmičku nemůžu zatrhnout, protože je menší než dělitel, takže přidávám 9. 89 děleno 9. Nejbližší nižší násobek 81, takže to je 9. 9x981 a do 89.

to je 5, 5 krát 9, 45 a do 53 chybí 8, takže tenhle ten zbytek je menší než tenhle dělitel, takže by to mělo být dobře. Se píší další číslo, 85, takže jsme tam, kde jsme byli, 81, čili 9, 9 krát 9, 81 a do 5 chybí, do 85 chybí 4 a49 děleno 9, tak to už jsme tady jednou ten nejnižší 45 násobek 9 měli. Takže to je 5 a 4. Takže to je zbytek 99 595. Zbytek. 4. Tak a vy si vyberte jeden z těch příkladů nebo i více, vypočítejte a za chvíli to zkontrolujeme a budeme pokračovat dál. Tak jste poctivě počítali, takže pojďme se na to podívat. Mě zajímá, jestli já jsem počítal dobře. Počítal, takže vy se podívejte na ty příklady, jak jste. Máte? Tak, když tak se přerušte video, abyste si to mohli dobře zkontrolovat. Tak, pokračujeme dál. Čím? Juj, písemné násobení dvojciferním činitelem. Tak tohle to v hlavě nedám. Musíme pod 586 krát 12. Je, pravítko máme nějaký naší šato. Takže potrhneme pěkně rovně. Tak, bezva. A nejdříve násobíme jednotkami ze spoda nahoru. 2x6, 12, jedničku si držím v ruce, 2x8, 16 a ta 1, 17, zase sedmičku napíšu, jedničku si držím v ruce, 2x5, 10 a 1, 11, jednička a teďka ta desítka dopředu. Násobím desítkami, ale pozor, kam budu sepisovat pěkně do sloupečku. Takže jednou krát 6, 6 a tady pod tu. Tak, jednou krát 8, 8, jednou krát 5, 5. No a musíme znova potrhávat, protože ty výsledky sečteme. Tak, a teďka sčítáme ze spoda nahoru 2. Tohle máme. 13, jedničku připočteme, 9, 10, 0 a 1, 6, 7, 7032. Takže ukázkový příklad 7032 a vy už máte vybraný další příklad, který už možná dávno počítáte. Takže zase na chvíli přerušte video a zase za chvíli ukážeme výsledky. Tak jdeme na to. Řešeníčko, řešení. Správně? A vy? Jak jste byli úspěšní? První příklad 112 346 a druhý 887 072, jo? Mhm. No, ale tady ne, po, neskončíme, my pokra, jo, pokračujeme já, násobením trojciferným činitelem. Tak to si musím teda napsat. 352 krát. 532. A tady budu muset být hodně důsledný na to, jak budu sepisovat. Tak, ale já si to pravítko můžu tady nechat. Stejně budu za chvíli potrhávat. 2x2 rovná se 4. 2x5 rovná se 10. 0. napíšu, jedničku si držím v ruce. 2x3. 6 a ta jedna 7. 3. Takže sem budu sepisovat. 3x je 6. 3 x 5, 15, píšu 5, jedničku si držím v ruce, 3 x 3, 9 a 1, 10, takže teďka pozor, 0 a jednička, píšu to odzadu a teďka násobím stovkami, takže kam budu sepisovat? sem budu sepisovat, pisovat, abych to měl pěkně ve sloupečku, 5 x 2, 10, píšu 0, jedničku si držím, 5 x 5, 25 a ta 1, 26, dvojku si držím, 5 x 3, 15 a 2, 17. Tak. No já si nedovedu představit, jestli to někdo bude počítat a nebude mít pořádek v tom příkladu, v tom sepisování, co mu vyjde. Tak a teďka ty sloupečky ze spoda nahoru. 4 a držím ten sloupeček. 6 a to je 12, dvojku a 1, tady 7. 8 a 1. 187 264, dobře, ale vy tady máte ještě další dva příklady, které si zkusíte vy, že ano. Máte přerušené video? A nyní jste si opustili zpátky. Tak, podíváme se na výsledek. Ano, já jsem počítal dobře. A vy? 216 296 a 125 440. Výborně, takže teďka v tomhle cvičení, co jsme si to všechno zopakovali? Písemné dělení, písemné násobení dvojciferným činitelem i trojciferným činitelem. Tak kdo jste to vydržel až sem a opravdu jste počítali a neměli jste v tom chyby, tak už jste opravdu dost dobří matematici.